17 jaar geleden presenteerde Erik Hartman de succesvolle talkshow Boomerang. Een programma dat voor de nodige opschudding zorgde. Marike bylo 18 let, když jí lékaři poškodili míchu během běžné operace. A Voller se stal obětí chybějícího nemocničního personálu. Sledujete Boomerang? Dnes budeme hovořit o selhání lékařů. Co přesně se vám stalo, Marike? Byla jsem hospitalizovaná s nádorem a během operace mi zasáhli míchu. Vrátíme se k vám za pár minut. Vollere, vy jste šel do nemocnice kvůli jednoduché léčbě, ale kde se stala chyba? Tak. Pardon. Velmi mě bolelo v krku, což způsobovaly mé mandle. Vaše mandle. Lékař mi doporučil operaci a to mělo za následek. Marike, vy jste před operací vedla normální život? A když jste se poprvé probudila a zjistila, že váš život nebude jako dřív, jaké jste měla pocity? Ze začátku hodně pochybností. A pochybnosti jsou opravdu... Pardon. Pochybnosti jsou opravdu tím správným výrazem. Pochybnosti byly mé první pocity. Říkal jsem si, tohle nemůže být. To přece... Pardon, omlouvám se. A když jste se snažili... Opravdu nechápu, co je tady směšné. Pardon, omlouvám se. Omluvte mě. A znamená tedy například, že pohlavní život je teď velkým problémem? Můj přítel mě opustil. Je pravda, že pokud se milujete, tak to není jen o fyzickém kontaktu, ale i o sladkých slovíčkách. Možná snad bude lepší, když nebudu mluvit. To je opravdu nevhodné. Máme vůbec pokračovat. Pardon, se moc se omlouvám. Promiň, Voltere. Pardon. A máme tady otázku někoho z publika? Já mám ten samý problém, takže jsme setkáme. Mé hlasivky byly poškozeny během jednoduchého zákroku. Je velmi nepříjemné, když se vám někdo směje do obliče. Tohle vážně nemůžete dělat. Myslím, že to nemělo vůbec to je špatně.